Kde Vinohradu chcete prodat byt? Co? To je se kočku zaplatíte za mě vy? Kolik to dělá? Já od vás nic nechci. 8 roků jsem si vystačil i bez vás, zvládnem to i v Chile. Štěbu, co se děje? Nic. Jak nic? Už si to všímám dlouhší. Na tréninky nechodíš na čas. Co? Že mi to snad vyjde. Ne snad, to ti vyjde. To do něho drbeš, hej? Je to klíčovatka, skurvená.